Takže přejeme vám dobrý a ještě lepší den z jeřábů společností FOR ve sdružení Metrosoft na stavbě galerie Nová Hartva. Nacházíme se ve výšce 70 metrů nad naší krásnou Sovka arénou. A toto je pohled na staveniště víceúčelového zábavně administrativního centra Nová Hartva. Teď si můžeme pojat, jak se to houpe, protože tady trošku fouká. A tady vidíme příběh výstavby společností Metrostav AS. Ještě by se měl říct, že tohle je vlastně součástí naší praxe. Prostě my si na naší kolega Jirka by vám chtěl něco říct, tak dáme mu prostor. Já jsem chtěl vám říct, že prostě Metrostav má vysoký nároky na svý pracovníky a že prostě tady to je skoková zkouška odvahy, kdo sem vyleze nebo ne. A podle toho se s ním bude zacházet v kolektivu a podle toho vás si přijmou. No. To je vlastně takový součástí přijímacího pohovoru. A my jsme to zvládli a co nás přijmou. Jiříku, to řekl hezky. A když můžete podívat na nádraží Libeň. Teď právě vykládáme zbednění z Kypery. Co by si vedla? Tak my se s váma loučíme z jeřábů společnosti FOR. Dole dostaneme asi počumě. Takže hezký den. Ahoj.